vás u z toho videa, kde bychom si předvedli leštění termoplastu. V tomto případě termoplastu, který byl použit nebo je použit na terénní motorce. Na této části toho dílu vidíme původní část termoplastu, řádově 30 let starý, se zažranou špínou, s určitým počtem škrábanců a defektů. A v téhle druhé části je již termoplast vyleštěný tou metodou, kterou si ukážeme, do původní podoby toho lesku a té struktury materiálu. Při leštění termoplastu je důležité hlídat teplotu během toho procesu leštění, protože při jenom trošku zvýšené teplotě, už kolem 40 stupňů Celsia, dochází k vylešťování a spálení té povrchové vrstvy toho plastu. To znamená, v tomto případě toho leštění já nepoužívám rukavice. Ten díl, pokud je to jenom trošku možné, si podpírám rukou, takže během toho leštění cítím tu teplotu toho plastu a pokud jenom trošku se zvýší, přestávám leštit nebo se posouvám na jinou část toho dílu. Když jsem se rozhodoval, jaký postup leštění zvolit, tak se jako první postup nabízí leštění pomocí tekutých past za pomocí vlněného beránku na suchém zipu. Já jsem výsledek z toho leštění neměl nejlepší z toho důvodu, že při použití tekutých past dochází k poměrně velkému znečištění jak sebe, tak okolí. A vždycky při tom dalším procesu toho leštění je potřeba ten povrch důkladně utřít a podívat se vůbec pod tou vrstvou té tekuté pasty, jak vypadá výsledek a teprve pokračovat dál. To znamená, já jsem se chtěl vyvarovat přesně toho, co vám teďka ukážu, když používám tekuté pasty. Tak k čemu jakoby dochází. Takže tady jste viděli, že při poměrně nízkých otáčkách, které ještě nejsou dostatečné pro samotné leštění, dochází k poměrně velkému znečištění toho celého okolí a samozřejmě i samotného dílu. Z toho důvodu jsem zvolil postup leštění pomocí tuhých past, který si teďka ukážeme. Takže pro to leštění použijeme dva jemné kotouče z počesaného molina. Budeme to dělat ve 2 krocích. Samozřejmě v rámci nějakého horšího povrchu toho plastu to můžeme rozšířit do 3 kroků, ale tyhle 2 kroky jsou dostatečné. To znamená, používáme měkký kotouč, počesané molino a 2 tuhé pasty od firmy Menzerna, v tomto případě GV16, jako předlešťovací nebo leštící pasta a M5 pasta pro vysoký lesk. Jsme si nanesli první pastu na první krok toho předleštění a přistoupíme k samotnému předleštění. Zde vidíme tu část, kterou budeme předlešťovat. Vidíme, došlo ke stržení prvoní nečistot a zůstávají nám tam ještě nějaké čáry, nějaké defekty. To znamená, znovu budeme opakovat nanesení pasty na kotouč a přeleštění tohoto místa, dokud nezmizí tyhle defekty. Tady vidíme tu původní část toho materiálu, ještě s tím znečištěním a s těmi defektama. Tady v té části už vidíme ten první záběr v toho prvního kroku, kde tady vidíme ještě drobné rýhy, které teďka jakoby odleštíme a připravíme pro to finální leštění, pro to vytažení toho lesku. Takže
teď jsme skončili s leštěním prvního kroku, vlastně s předleštěním, s odstraněním těch defektů, té patiny staré a přejdeme k samotnému leštění. Zde vidíte, že ten povrch už je krásně hladký, vyhlazený, je odstraněná ta patina, ale chybí tomu ten lesk. To znamená, přecházíme teďka ke kroku 2, kdy budeme používat Superfinish pastu pro finální leštění. Na krok finálního leštění si vyměníme na novou pastu a i nový kotouč, tak aby jsme si nepřendávali tu brusnou pastu k tomu finálnímu kroku. Takže tady vidíme finální výsledek, to konečné leštění už je velice rychlý krok. Došlo k odstranění těch nečistot, tady vidíme ten původní, nebo na protější straně ten původní povrch, hlavně zejména s hodně defektama, rýhama, s nějakým odřením. Tady už vidíme ten povrch naprosto hladký. Někdy ten finální krok vytáhne nějaké rozdíly barevnosti, ale ty jsou způsobeny samotným pigmentem v tom plastu. Ten můžeme vidět tady, kde to je světlejší, nebo kde to je tmavší, nebo možná i tím užíváním. To stejné je vidět i v té části třeba toho předního krytu, kde tady taky dochází k nějakému probarvení. Nebo tady, ale tohle probarvení je způsobeno propálením z nějaké teplé části toho motoru. Takže takhle jsme si ukázali leštění termoplastu na části krytu terénní motorky. Celá operace možná vypadala trošku zdlouhavěji, protože jsem se to snažil popsat podrobněji. Jinak to veme řádově 10 minut s ručním nářadím. Jsou potřeba k tomu 2 tuhé pasty. Já jsem si zvolil pasty od Menzerny. Může k tomu být adekvátní náhrada od Marpolu, Unipolu, případně jiných dodavatelů. Ale mě vyhovují tuhé pasty. Popsal jsem již na začátku, z jakého důvodu nepreferuji tekuté pasty, ale je to samozřejmě na každém. Určitě to s ním taky půjde.